Prvňáčci, dovolte mi, abych vás přivítala dneska na slavnostní slavikáře. Je to takový den, který už se stal tradicí na této škole. A vždycky, když děti se naučí číst, zvládnou přečíst celý slavikář, tak zvou své rodiče, aby se přišli na ně podívat, jednak na čtení, kterým my začneme, a jednak taky na to, co se naučili. A ukážu vám dneska, že umí tancovat, že umí zpívat, dokonce budou zpívat i v angličtině a budou hrát pohádky. Celý den běží a na středisku bylo kolem docela nastaví. Jaro, léto, podzim. Když ručička došla k jaru, posadil se semlena a povídá Mochomůrka závěr. Ještě se mi nechce. Zívu si Mochomůrka. Semile vyskočil z postele a otvíral okenice. Radek? Venku už je jaro. Povídá. A kdo na to může zabručel Mochomůrka a ukázal na hodiny. Jednou ručičkou Vanička? můžou za to hodil. Tak už přistál. Až se na ho zítra zadrhne. Agátka? Semile čas skočil do postele pod peřinu. Mochomůrka nestáčil a dostal rýmu. A dáko bylo komise a povídá. Za všechno můžou hodiny se jednou ručičkou. Popadl je a vyhodil oba do sněhu. A co? Aničko, a co
jestli se rozbílí, lekl se křemílek, to by pak na světě byla pořádná. Šimon? Bohumilka na to chtěl něco říct, ale znovu na něho přišla taková kýchnutí, až ho to odrazilo k peci mezi kolínka. Křemílek vyběhl z chaloupky, hodil pod oknem, nenašel vedle, odkud ve sněhu stezička, jak se za zlosti odkutálela do sněhu lesu. Křemílek jde za svěženým lesem, píše volá hodiny a věnuje rádu. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Adelka? Tom se mu